Oli, čau. Oliverku, co děláš? Slyšíš mě? Halo? Halo? Dej mu prosinku, bráchovi. Nebo tuli tuli? Opatrně, jo? Oli. Hačí a malá, hezky, za ručičku. No. A můžeš mu dát tady pusinku, jestli chceš. Dej mu pusu. Je. Hustý. Ta byla. Musíme všechno. Oli, ne, spadne. Tak pojď. Chceš mě tak, díky? Já to potřebuju teď. To je soustředěnost.